A my jsme si říkali, že když už tu Lenku sebou takhle vezeme, takže bychom si s ní mohli zaspívat ještě něco. Víte, mě to vlastně napadlo už kdysi hrozně dávno, jednou, když jsem seděl na záchodě. Ne, já jsem seděl na záchodě a prostě jsem listoval časopisama. A tam jsem narazil, psali talentovaná, teda nejdřív bylo půvabná, pak bylo talentovaná Leny. A 10 nejlepších jejich písniček na světě. První místo samozřejmě byla Lenka Filipová starší, že jo, maminka za všechno může čas a tak prostě. To se musí psát takové věci, že jo. Druhé místo byly Queen a třetí místo byly Kryštof. A já jsem si říkal, Filoneta je talentovanější, než si myslí. Pak tam byly ještě nějaké další kapely, to už nestojí moc za zmínku. Nirvana, Beatles. A tak. Ale Lenka tam napsala píseň, kterou já jsem napsal v 16 letech. Je to tak? Je to tak, napsal jsem v 16 letech. A byla to tehdy, nevím proč, tehdy jsem napsal jako podstužena. A teď jsme vlastně, teď nás napadlo, že bychom mohli jakoby na to udělat videoprojekci, tak jsme poprosili nějaké naše faninky, jestli by nám poslali fotky a napsali jsme do toho příspěvku: pošlete nám vaše fotky, my vás vezmeme na turné. A polovina těch holek napsala: je to i s hotelem, prosím vás. No, tak přišlo jich asi 1200, takže takové hotely neexistují. Ani v Brně, kde je možné všechno. Jsme byli na procházce včera s dětma. Jsi říkal: děti, pojďte, já vám ukážu brněnský odnoj. Takže to není odnoj. Ale bubliny tady mají. My jsme lítali pak po náměstí, že tam s bublinama lítali a jaký děcka. Tak to bylo zajímavější, že odnoj. Já jsem říkal: ne, a tam jezdí taková kulička, prostě ne. No, takže jsem rád, že si takhle můžeme spolu zaspívat ještě jednu písničku, tvoji třetí nejoblíbenější na světě. Ono se to asi změnilo od té doby, možná už jsme druzí, nebo tak nějak, ale tehdy to tak bylo. No a spolu s námi ještě 1200 z vás. Se záběr tutě na oknech, páry zbroušenýho skla, se strhne vámi, každej zná tě, každej zná tě, každej zná. A když tě ochutná, thank you.
Jitka Filipová. Díky vám, děkuji. A když jsme byli nějakých zkouškách v Ostravě, jak jsme si říkali, že bychom velice měli dát nějaký dárek. Prostě něco, na co do smrti nezapomeneme. A tak jsem se rozhodl. Ne, takhle to není, jako... To nejde, víte? Že ona to celé režiuje moje žena, vole, to byl konec prostě. Celá show. Hej! Počkej. Já jsem tak nemyslel, díky, oni si zaplatili, vole. Rozsvíť to. No dobře, no, tak... Ne, je tam něco jiného. Není tam to, co si myslíte, že by to mohlo být, a možná, že už někteří ví, že by to mohlo být něco. My jsme si říkali, co bychom vám jakoby tak dali za dárek, víte? My jsme vám chtěli dát takový společný dárek, vám všem. A tak jsme si řekli, že vám dáme kamínek. Růžení. Jo, to je kamínek lásky a touhy a tak, prostě, a harmonie. No a my jsme to teda, jsme jako takové překvapení, víc jsme ti dali kamínek v Ostravě. A pak jsme si říkali, tady koncert, ty vole, nemůžeme zase dát kamínek. To vlastně bude furt stejné. A tak jsme se tehdy rozhodli, že ten kamínek vždycky někomu věnujeme, viď? Tak komu ho věnujeme dneska? Takže, počkej, tady já se to dělám tady. To je za mě směje. Supergirl. Má na tričku Supergirl. Tak prosím tě, tady to máš, jo? Máš to společně s maminkou. A on je to takový společný dárek, prosím vás, ano? Takže všichni, co tady dneska jste, máte tady kamínek u Supergirl, ano? Až budete odcházet, kdybyste si chtěli šáhnout, kdybyste chtěli. Lenka Filipová!